Martine, připravujete se na novou sezonu s energií, jak si tohle užíváte? Tak já si to užívám, já už jsem tady vlastně působil a spoustu kluků tady znám a jsem rád, že tady můžu být. V posledním utkání minulé sezóny jste se zranil, jestli se nepletu, co se tam přihodil? No, vlastně odehrával jsem kotouč a narazil mě tam vlastně na mantinel, myslím, že to byl ten Procházka nebo kdo ze Vsetína a bohužel takový zákrok, prostě to se stává každý zápas a bohužel jsem to neustál. Co se hráči honí hlavou, když poslední zápas sezóny a stane se tohle? No, samozřejmě velký zklamání a doufal jsem, že to bude třeba jen vyhozené rameno nebo něco, ale nakonec to dopadlo to dobře, že vlastně ta sezóna ani se nedohrála a vlastně byl jsem hned po operaci, že jsem mohl rychle regenerovat a to, že to bylo super. Jak vypadá váš zdravotní stav nyní? Nyní se cítím dobře, dělám vlastně všechno v letní přípravě, nemám problémy s ničím a cítím se dobře. V Kalivere jste dostal teda novou smlouvu, váhal jste vůbec nad tím podpisem? No tak váhal jsem samozřejmě chvilku, ale jako u každé smlouvy asi nějaké dlouhé váhání to nebylo. Já jsem byl rád, že jsem dostal příležitost vlastně tady v extralize a uvidíme, jak se to vyvine. Co bude teda vaším cílem do té příští sezony? Bude to udržet se v extraligovém kádru? Samozřejmě, rozhodně bude pro mě cíl se udržet manšaftu a podávat se nejlepší výkony. Z osobního hlediska i vlastně z toho týmového máte za sebou fantastickou sezónu, jak jste s ní spokojený a považoval byste ji třeba za svou nejlepší dosavadní? No, rozhodně dosavadní nejlepší mezi muži, to asi rozhodně a já jsem tam spoustu jako dobrých statistik a nevím všeho čeho a byl jsem rád za tu sezónu, byla fakt jako povedená i ohledně týmu, jako i mýho osobního. V první lize jste prošel teda několika kluby, kde vám to vyhovovalo nejvíc. Bylo to právě Přerov a proč případně? Asi to byl ten Přerov. Jako, je pravda, že i v tom Ústí to nebylo špatný, ale přeci jenom tam se tomu týmu tolik nedařilo a v Přerově jsme byli na dobré vlně, byla tam dobrá parta kluků, je vlastně realizační tým super. Za mě to byla asi nejlepší organizace zatím. Co jste se naučil během těch let v první lize? Tak především nějakou takovou tu, že jsem se otrkal, vlastně dá se říct, a trošku víc jsem si začal věřit a samozřejmě jsem se zlepšil ve všech jako ohledech, bych řekl. Co bude ještě potřeba zlepšit, abyste zvládl ten ještě stupínek nahoru, což je ta extraliga? No rozhodně se musím zrychlit trošku a nevím, možná nějaká fyzička, že bych měl větší sílu, by bylo mnohem lepší asi, hrálo by se mi líp. Jak vidíte tu konkurenci tady v Karlových Varech a z opačného pohledu ty hráče, o kterých si můžete něco vzít, třeba Lukáš Pulpan, Dominik Rajka? Tak rozhodně ta konkurence tady je, ale myslím si, že to je zdravý mít nějakou konkurenci a kluci takový ty starší, jako je Pulpy a Graňo, tak si myslím, že od nich to je hodně co čerpat.